Inscenace komediantů Rudgera Leoncavala, v níž v létě v Českém Krumlově zpíval Kania slavný tenorista José Cura, přechází do běžného divadelního provozu, a to s výborným Wei Long Tao v hlavní roli. Já jsem přesvědčen, že pan Wei Long Tao je vynikající představitel a myslím si, že to jako újma na kvalitě toho hereckého i především i vokálního projevu nebude žádná. To je velice zajímavý příběh. Cura začínal být před 10 lety opravdu velikou hvězdou. Navštívil jsem tehdy jeho koncert a přál jsem si, byl jsem úplně nadšený, abych si s ním mohl zaspívat. A vidíte, 10 let uteklo a já s ním alternuji. No tak to je pro mne samozřejmě velká čest.